na ba do bri jemně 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 tán a doleva. Ono je potřeba na ten rozjezd tím, že jsme takhle pomalá rychlost, oni než se kousnou diferenciály s převodovkou, tak je potřeba na to jemně, jo, když máme takhle. A pojďme doleva. Tou spojku? Jo. Bude si řadit, řadí si až ke 3000, jo, takže on to takhle nechá chvilku táhnout a tady se už neřadí, jo. Fakt jako je síla. Je to rychlejší, můžeš vyzkoušet, nevím jestli s počítačem, jsi zvyklý na pádla. Jo, to jo. Jo, tak můžeme vyzkoušet i pádla, není problém, je to i příjemnější, je to rychlejší. Pravým pádlem se řadí stupně nahoru, levým se podřazuje dolů. To auto je jiný trošku než je cokoliv jinýho. To i Ferrari je příjemný, tohle to je fakt takový auto syrový. Jednu věc, jeden průběží z
před dálnicí, my se dáme. Super. Tak do těch 3000 otáček a řadíme, no, není problém. Ať to takhle všechno, kolik to má spotřebu, jak když na to šla na těch 40? Nebo? Průměrná spotřeba u tohohle je 18 litrů. 18, to je. A když na to člověk šla, jak se dostane na to si a... 50, 60, není problém. To se dělá vír v nádrži. Má spotřebu 10 a už na to nadává. To je krásný, proti nám jel tady historický autobus, ten je perfektní, ale ten je teda naprosto dokonale udělaný. Tyhle, ten je pecka. Ještě s přívěsem, tak to je dobrý. S tím jezdě můj děda. No, přesně tak. To je člověk, který řekne, že jede. Že to ani není znát, jo? Že to fakt zná, ta rychlost, no. V těch nižších autech. Tak. Člověk jede 50, 60 a je to jak když jedeme 40. Podvozek je takhle nejměkčí, nebo ještě? Takhle je nejměkčí. Při tom sportu to trošku stvrdne, ale to už je opravdu... To, silnice to, je, to je potřeba na okruhu někde. Tady na tomhle ne. Pípání, to je signalizace, že se to dostalo pod 2000 otáček, jo? Nic víc. Těžko je sem, že na to letiště, že se chtěli podívat naši a... Je pravda, že my tak nějak jako na příští rok chceme si tam trošku, aby ty lidi tam mohli přijet, podívat se na to, ale je pravda, že to je jenom sprint a nic víc, jede se pryč, jo. Že to tam nebude o tom, že budeme kroužit nějaký kola. Pokud si vidím i tamhle kolegu, takže paráda. Tak my, jak máme tady ty stromky vpravo, v poli, jak je ta zvýšená tráva, tak tam je cesta přesně tak. Máme tady žádnou díru na tom letišti, takže můžeme jít úplně krásně a řadíme, musíme řadit, no. Mám tam dát automat? Dobrý. Jo. Na druhou stranu, zavčasu ti řeknu, kdy brzdit. Poprosím tě, brzdi mi, ne natvrdo na brzdu, ale s citem, jo? Tak, na prostředek se dáme. Tak, a můžeme plnej. Thank you.
dobrý. To se vidí. Ta akcelerace je fakt slušná. Příští rok bude nové Lamborghini a nové Ferrari. Takže jaký Lamborghini? Gallardo bude. Ale ta 560, ta novější. Tohle je Spider nebo? Není. To je to normální. Tady půjdeme doleva a poprosím tě z té pravé strany, jo? Najedem tam. Tady, já, když jsem viděl tu ručičku, já jsem se tam koukal, tak tam je to tak kolem těch 260, 250, 260, což tady je optimální na tohle. Tak jo, to umíme možná i těch 300? Ne, tady s tímhle ne, nedá se. Příští rok tady Ferrari, co budeme mít, i to Lambo, tak ty 300 tady uděláme, není problém. Tady půjdeme doprava, takže když budeš chtít určitě příští rok dorazit, doráž, protože to tady máme vyzkoušený s těma autama, těch 300 se tady dá je. Jestli vy na Koenigsegg, jestli budete pořizovat, někdo si tady... Koenigsegg? No. To bych chtěl vidět, kdo si ho pořídí. Někdo řekl, že to bude teď novinka. Tomu nevěřím. Je to drahý, jo? Je to drahý. Koenigsegg stojí 30 milionů, 35 milionů. Tomu nevěřím. Až to uvidím, tak tomu uvěřím, ale takhle z doslechu to se napovídalo už takových věcí. To by byla hodně drahá jízda. To jo. To je jak Bugatti Veyron. To jo. To je 30. Po kilometr pomalejší. No. Ale s akcelerací je to rychlejší. Akcelerací je to rychlejší. Dokonce jsou na YouTube teďko videa a Veyron dostal na praskáno. Pořád je s maximálkou první, jo? Myslím, na 431. I když je pravda, kdo těch 430 člověk dá, to je takovej údaj. Příjemně je to zrychlení u těch aut, ale maximálka. Takže nevěřím tomu, že tady někdo pořídí na tohleto. Jo, možná, že si ho někdo koupí jako vlastník, jo, ale rozhodně to nebude na tyhle. Nevěřím, že se pořídí firma na tyhle ty účely. Je to, říkám, 35 až 30 milionů. A co vím, tak naše největší konkurence, která je u Příbramy, tak zrovna u nich bych to neočekal, protože ty jsou na tom hodně špatně. Pravá na kanál. Auto sedí jak přibitý. To je, to už vidím tam dírek. Tak tady máme bacha, jsou dva přechody za sebou. Takže opatrně, občas tady takhle stojí auto. Maličku tam najeďme. Tak a pomalu i do toho dvora, jo, je tam žlábek, opatrně přibrzdíme si, přibrzdíme. Vevnitř je tady žlábek. A dáme se tady doprava úplně.